Dneska mám pro vás místo zpráv něco jiného. My máme na YouTube takový kanál, kde se nám může každý nabídnout jako host a přišla nám taková zajímavá nabídka tady od pana Miroslava Trnovského, a protože to je vysoce kulturní a estetický zážitek, tak jsem si řekl, že by bylo škoda, aby jsme to tady nepustili. Takže prosím, pan Trnovský. Takže já bych rád poděkoval Romanovi Mišákovi, našemu Rudánkovi, že mě dominoval do této kraviny. Myslel jsem si, že to neudělám, ale tak Romane, na tebe. Dal bych nominoval Vojtu Hrubého, Pepu Žárka a Jana Krause, protože chci být v televizi. Čau, sorry. Sorry. Tak, dobrý. Já bych vám ještě vysvětlil, o co jde, to je taková hra, kdy ten, kdo vypije pivo na ex, tak vyzve další tři svoje známí a každý z nich pak taky vypije pivo na ex a nominuje další. No, já teda další nominovat nebudu, ale abych tady pana Trnovského nesklamal, takže pane Trnovský, na vaše zdraví. Fakt, je to hnusný.